Ještě jednou dobrý den vám přeju. Vítám vás na dnešním odpoledním webináři týkajících se novinek ve verzi Veeam Backup and Replication verze 7. Budu se snažit, aby se webinář vešel do 1 hodiny, ale většinou se mi nedaří, přetahuju. Každopádně, kdo tady nebude, bude k dispozici záznam. V dnešním webináři představím v rychlosti naší společnost. Pro ty z vás, kteří nás neznáte, řekneme si, co bude náplní webináře. Rád bych vám také sdělil nějaké aktuální informace, které se dotýkají každého z vás ze světa IT. Jsou to 1-2 slajdy. Pozvu vás na další webináře a budou zde k dispozici kontaktní informace. Tolik ve zkratce k agendě. Jinak náplní toho webináře je teda představení společnosti Veeam, představení produktu Veeam Backup and Replication, co to je, co to dělá, co to umí, základní jeho vlastnosti. Ukážeme si inovace, které vlastně v tom produktu společnost Veeam v průběhu 5 let udělala. Bude následovat výčet a představení nových funkcí a vlastností, které ve verzi 7 jsou dostupné. Řekneme si, jaké jsou aktuální edice a jaké jsou možnosti licencování. Rád bych vám taky řekl, jaké máte možnosti týkající se promo akcí, které aktuálně běží, a potom vám dám informace o zdrojích, kde se můžete dozvědět více informací nebo mít přístup k aktuálním informacím. Naše společnost byla založena v roce 2005, jsme ryze česká společnost a od svého začátku se věnujeme vlastně moderním a inovativním technologiím v oblasti IT. V současné době se věnujeme zejména virtualizaci a souvisejícím technologiím a správě systémů Linux, Windows, VMware podle potřeby, což je činnost, kterou děláme v podstatě od začátku, od založení. Jsme partnerem řady velkých IT společností. Jak si můžete všimnout, jsme Gold partnerem společnosti Veeam, což je vlastně nejvyšší partnerství, které může být. Kromě jiného děláme i svoje projekty vlastní, jako je projekt B-Scale. Je to systém, webová aplikace, v které si můžete nakonfigurovat a provozovat vlastní virtuální servery. A také máme projekt TikTok, což je vlastně naše vlastní hardwareová platforma, která je tenký klient, zejména určený pro virtuální desktopovou infrastrukturu nebo i pro remote desktop services, které vyžadují v dnešní době při používání multimédií velký výkon a optimalizaci na straně tenkého klienta. Jako naše stěžejní služby bych řekl, že jsou implementační a konzultační služby v oblasti virtualizace a správy operačních systémů, jak jsem uváděl, externí správa serverových operačních systémů, věnujeme se virtualizaci serverů a desktopů, máme několik různých implementací virtualizace desktopů v České republice, i když tady ta technologie zde ještě není tolik běžná s ohledem na složitost a cenu licencování Windowsových systémů. Věnujeme se i budování správy cloudových systémů. Mezi to se nechá zařadit samozřejmě i systém, který jsme my sám vlastní projekt, který jsme udělali B-Scale. Podobné řešení jsme nasadili i pro společnost T-Mobile. Jedná se o cloud T-Mobile.cz projekt. Takže umíme vlastně dělat i takováto řešení, umíme ta řešení spravovat, umíme vám pomoct s implementací a nasazení cloudu různého typu, to znamená případně i software jako služba, software as a service, cloudy, platform as a service, a to, co je nám nejbližší, je ta infrastruktura jako služba, to znamená, že jsme schopni vám vlastně rozfungovat váš vlastní privátní cloud u vás, který může čítat 2-3 servery a nasadit potřebnou automatizaci k tomu, aby to skutečně mohl být ten cloud. S tím souvisí samozřejmě i dodávka hardware a software, která je komplementární součástí těch našich služeb, aby jsme byli schopni nabídnout komplexní řešení, a proto vám jakoby takový celek nabízíme dodávku komplexních projektů na klíč. Představit si pod tím můžete v podstatě všechny úkony, které jsou potřeba od
prvopočáteční nějaké analýzy až po zprávu daného řešení, jak vidíte na daném slajdu. Věnujeme se také synergickému vývoji aplikací, zejména pro ty naše projekty B-Scale a TikTok a s tím související jejich implementace, vzdělávání a školení. Můžeme vám pomoct s přípravou podkladů pro technickou specifikaci zadávací dokumentace pro výběrová řízení, takže to se týká zejména státních nebo veřejných institucí, případně pokud soukromé firmy žádají o například dotaci z Evropské unie. Můžeme vám nabídnout služby pro řízení projektů v IT, to znamená jak krátkodobé, tak dlouhodobé. Může se to týkat konkrétního projektu, který bychom pro vás dělali jako celek, to znamená patří to do té komplexní dodávky toho projektu na klíč, který jsme schopni celý odřídit, ale můžete si nás najmout i na řízení vlastně IT, jako je nasazení IT projektu, jako je nasazení informačního systému nebo nějaká změna, reimplementace vašeho interního systému a podobně. Jsme schopni také zajistit financování projektů, ne my sami vlastními silami, ale spolupracujeme s finančními institucemi, které toto financování dělají a díky tomu, že nějakým způsobem máme blížší spolupráci, tak jsme schopni vám pomoct s tím procesem v podstatě žádosti, schvalování a následného čerpání finančních prostředků. Působíme v České republice a na Slovensku. V České republice máme jednotlivá regionální zastoupení, na Slovensku máme zastoupení v Bratislavě. Více informací najdete na našich webových stránkách v sekci kontakty nebo na uvedené adrese, kterou tady vidíte na slajdu. Zde jsou některé vybrané reference, věřím, že i někteří zákazníci z těchto referencí jsou účastní dnešního webináře. Jsou to v podstatě zákazníci z různých segmentů trhu. Nemáme vyhraněný nebo vybraný nějaký určitý segment, kterému bychom se přímo věnovali, takže máme širokou škálu v tomto, protože děláme vlastně takovou věc, která je obecná, není nějak svázaná s konkrétním odvětvím. Každopádně většina těchto zákazníků už vlastně Veeam Backup and Replication také používá. Nyní už se dostáváme k tomu, co vás asi zejména zajímá, a to jsou informace o společnosti Veeam a následně informace o Veeam Backup and Replication. Společnost Veeam správně by se mělo číst Veeam, ale protože je to komplikovanější na výslovnost, tak nikdo tomu u nás v České republice neřekne jinak než Veeam. Ještě může docházet taky k tomu, že Veeam, když někdo řekne Veeam, tak je za to považován produkt Veeam Backup and Replication, což taky není úplně jednoduché na vyslovení, protože je to hodně dlouhé slovo, nicméně zkracuje se to většinou právě tím, že se řekne Veeam a každý se pod tím představí přímo tento software. Jinak společnost byla založena v roce 2006, takže to poměrně mladá společnost, nicméně je lídrem v oblasti ochrany dat ve virtuálním prostředí. Důležité je zmínit to virtuální prostředí, protože společnost Veeam neumí chránit data na fyzických serverech. To znamená, neposkytuje vlastně ten software pro možnost zálohování replikace fyzických serverů, ale pouze virtuální a v této oblasti je skutečně lídrem, je jedničkou, co se týká inovací a je v podstatě, dá se říct, největší společností v tomto segmentu. Je tady samozřejmě řada konkurentů, kteří už tady byli, kteří v podstatě doplní ty svoje softwary o podporu virtuálních prostředí. Veeam začal z druhé strany, začal pouze s virtuálním prostředí a toho se drží. Jedinou věc, kterou Veeam a o které si dneska povíme, porušil, tak to bylo to, že říkal, že pásky jsou již mrtvé, ale do verze 7 se podařilo tuto podporu pro pásková zařízení dodat. Víc o tom později. Jinak samozřejmě Veeam sbírá stále nějaká ocenění na všech těch velkých konferencích a akcí po celém světě, tak každý rok jich má řadu. Můžete se i podívat na stránkách Veeamu přímo, kde tuto informaci najdete. Má velmi silné postavení na trhu, což je pro vás záruku kontinuálního vývoje, nejenom pro vás, ale i pro nás jako pro partnera společnosti Veeam. Odolává odkupu nebo převzetí
silnějšími hráči. Je to samostatná společnost, která má dostatek kapitálu pro to, aby mohla fungovat. Co je na ní výjimečné a je velmi dobré jak pro nás jako partnery, tak zejména pro vás jako koncové zákazníky, je to, že má dostupný obchodní i technický tým pro Českou republiku. Ten tým je společný pro Českou republiku, Slovensko a Maďarsko a každopádně ty lidi jsou tady k dispozici, takže pokud je potřeba něco řešit i třeba z obchodní stránky, tak máme k tomu blíž. Ne všichni lidi jsou tady fyzicky, někteří sedí někde jinde, ale jsou k dispozici na telefonu. Všichni mluví česky, což je velice důležité, to znamená oproti jiným vendorům, kde třeba potřebujete angličtinu, když řešíte něco s nějakým technickým člověkem, který třeba není dostupný, tak tady u Vimu jsou všichni mluví česky. Nejsou Češi, ale všichni mluví česky. Není už produktu samotnému, takže Vim Backup and Replication je v podstatě produkt 2 v jednom, kde získáváte zálohování a replikaci virtuálních systémů. Globálně se to nazývá ochrana dat ve virtuálním prostředí. Nedílnou součástí zálohování je samozřejmě i jeho obnova. Je to produkt, který je určen pro dvě prostředí. Je to jak pro VMware vSphere, což je prostředí, na kterém ten produkt vyrostl a začínal, tak je to Microsoft Hyper-V, který v podstatě, pokud se nepletu, tak má ty unikátní funkce, které nabízí, tak je jediný, který to nabízí třeba právě pro Hyper-V. A navíc on to, co neumí Hyper-V nabídnout v podstatě jako platforma, to znamená některé funkce, které třeba vSphere už obsahuje, tak Vim se s tím umí poradit, že vlastně to dopíše na své straně a umožní tak třeba jako nějaké technologie, jako třeba change bot tracking, tak umožňuje v podstatě fungování i na Hyper-V, když to tam přímo není. Co se týká vlastně samotného zálohování, tak to je založeno na tom, že se zálohují celé virtuální stroje, ale obnovovat můžete potom jednotlivé položky. A to jak soubory jednotlivé, tak potom i položky jednotlivých aplikací. Tady na obrázku vidíte, že tady Active Directory, e-mail je reprezentovaný Exchangem, databáze SQL serverem a potom další aplikace. Řekneme si i později, že umí vlastně Vim obnovit ty jednotlivé položky těch aplikací. Například u Exchange je to až na úroveň jednotlivých zpráv, jednotlivých e-mailů daných uživatelů, případně nějakých položek v kalendáři a podobně. Tuto unikátní vlastnost vlastně má, nebo uměl každopádně první pouze Vim, který dokáže takto obnovit bez toho, aniž by se obnovoval celý virtuální stroj. On se umí podívat do té zálohy a umí to obnovit z ní, z přímo z té zálohy a umístí tu položku na původní, v podstatě na původní umístění, kde byla. Takže pokud se jedná o nějakou zprávu z mailboxu, tak je on schopný vzít z té zálohy a umístit ji do mailboxu daného uživatele, který si ji smazal. To samé se týká databáze Active Directory a od verze 7 se to dotýká i SharePointu. Co se týká těch úplně základních vlastností, těch obecných, nebo toho, co je samozřejmostí, tak je to dva v jednom, už jsme říkali, zálohování replikace v jednom produktu, to znamená zakoupením jedné licence získáváte možnost jak zálohovat, tak replikovat virtuální stroje, aniž byste na tu replikaci potřebovali jiný nástroj. To nejdůležitější, nebo jedna z nejdůležitějších věcí je, že nepoužívá agenty. To znamená, že nemusíte řešit kompatibilitu případných agentů po změnách v těch operačních systémech, zejména se to týká i Linuxu, kde nemusíte řešit pro různá jádra Linuxova, nemusíte řešit jiné agenty, nemusíte řešit, že by případně agent mohl v tom daném systému zlobit, že by tam mohl nějakým způsobem třeba zatěžovat ten systém a podobně. Existují případy, kdy by třeba použití agentu bylo jednodušší, nicméně Vim umí si poměrně poradit nebo obejít ty případy, kde by to třeba bylo potřeba, nebo kde by to bylo lepší. A jak už jsem říkal, umí obnovit všechny i ty položky jednotlivých těch aplikací, umí bez agentů
což v podstatě neumí žádný jiný software v této kategorii. No, jinak základem od verze 5, v podstatě základem těch vlastností nějaká technologie, která se jmenuje V-Power, a pod tou technologií V-Power se schovávají potom ty jednotlivé technologie ostatní, jako je Instant VM Recovery, což je vlastně jakoby instantní obnova nebo obnova vůbec virtuálních strojů. Navíc ta instantní obnova, obnova jako taková jasná věc, musí prostě ze zálohy obnovit, vykopírovat ten daný stroj. Instantní obnova virtuálního stroje znamená to, že jste schopni pustit ten virtuální stroj už ze souboru zálohy. Takže aniž byste museli kopírovat ten celý systém nebo ten obraz toho disku podobně ze souboru zálohy, tak vy ho pustíte už přímo z té zálohy a on je ve stavu read only, přitom jako ta záloha jako taková, ale přitom můžete do ní zapisovat, což se potom provádí na někam vedle, nebudu to rozebírat víc technicky, a vy potom můžete následně tenhle ten virtuální stroj, pokud byste ho chtěli úplně obnovit, tak pomocí standardních nástrojů VMware vSphere můžete přesunout z té zálohy vlastně do toho produkčního prostředí, sloučíte tam ty změny, které se tam provedly, to znamená ty, co se zapisovaly, a můžete to pustit jako produkční systém. Jediné, co to vyžaduje ke konci, vlastně celá ta migrace může být online, na konci je potřeba udělat jeden restart toho systému. No, další zajímavou vlastností je virtuální laboratoř, neboli on-demand sandbox, o tom bude dneska ještě řeč. Jedná se v podstatě o to, že VM si dokáže vytvořit chráněné prostředí, do kterého obnoví virtuální stroje v původní konfiguraci, s původní konfigurací sítě, pustí je a oni nekolidují s produkčním prostředím. Tohle se nechá využít pro spoustu různých záležitostí, počínaje nějakým testováním jakoby nových verzí třeba software, případně vyzkoušení něčeho, nějakého nového software už nad nějakým existujícím systémem, který byste do toho chtěli nainstalovat, nebo pro jakoukoliv jinou věc, která vás v tomto ohledu napadne. Stejně tak to i VM využívá pro testování záloh, což je technologie Shared Backup, která je uvedena hnedka pod tím. Tam to funguje tak, že vlastně VM si vytvoří tohleto prostředí a pro vyjmenované stroje, které vy si určíte, na které si uděláte tu úlohu, protože to je konfigurační úloha, na kterou si to nastavíte v podstatě, tak on ty stroje potom do tohoto prostředí obnoví, provede na nich sadu testů a pošle vám report, jestli to dopadlo dobře nebo špatně, a vy máte jistotu, že ta záloha byla provedena správně. To je velmi zajímavá funkcionalita, zejména pro nějaké kritické zálohy, kdy potřebujete vědět, že ten systém skutečně vám naběhne a je to všechno automatizovaně. Všichni dobře víte, že klasické zálohy jako, nebo testování vůbec jako klasický záloh, ten princip, jestli vůbec někdo někdy dělal, tak se to dělá v nějakých časových úsecích jednou za kvartál nebo jednou za pololetí, což je samozřejmě nedostatečné, tady to můžete dělat každý den a nemusíte se o to vůbec starat. Další důležitou funkcí, o které jsem mluvil už při té obnově těch v tom předchozím slajdu, je takzvaný UR. UR je Universal Application Item Recovery, což je univerzální obnova položek aplikací. A to je to, jak jsem říkal, že můžete třeba z Exchange obnovit zprávu do mailboxu uživatele, do produkčního, že můžete z SQL obnovit nějakou tabulku, že můžete z Active Directory obnovit nějaký objekt. A teďka nově vlastně ve verzi 7 to samé můžete obnovovat i objekty z SharePointu. Důležitou funkcionalitou je duplikace a komprese, aby ty zálohy byly co nejmenší a zabíraly co nejméně místa na vašem zálohovacím vlastně repozitáři, storage. Zajímavostí je, že jak je
ta instantní obnova těch virtuálních strojů, že to pouštíte rovnou z toho souboru zálohy, tak to pouštíte z těch deduplikovaných a zkomprimovaných souborů. No a jak už jsem říkal, Veeam Backup and Replication podporuje jak VMware vSphere, tak Microsoft Hyper-V. Je pravda, že u toho Hyper-V dochází jakoby k implementaci některých funkcionalit později. Uvidíte i teďka na verzi 7, že tam jsou dvě novinky, dvě nebo tři, nejsem si jistý, které vlastně jsou zatím jenom pro VMware vSphere. Je to zejména kvůli tomu právě, že třeba Hyper-V nemá ještě naimplementovány všechny, bych to řekl, platformy nebo ty infrastrukturní funkce tak, aby jich mohl Veeam využít a bylo by velmi složité to třeba naprogramovat nebo dodělat tam, aby to uměl, tím pádem to třeba delší dobu trvá a proto se to dostává do toho, jako do té podpory pro Hyper-V později. Případně samozřejmě Microsoft tam dodělá tu danou funkcionalitu a pak se to taky může potom Veeam to tam dodělat zpětně. Tak co se týká inovací, tak vlastně Veeam jako produkt byl uvolněn v roce 2008. Už v té době uměl vlastně zálohování a replikaci, uměl obnovovat soubory, to znamená z té zálohy toho virtuálního stroje dokázal obnovit jednotlivé soubory, což je úplně základní vlastnost, a už měl vlastně zabudovanou deduplikaci. Já tady nebudu procházet všechny ty jednotlivé verze, které šly. V podstatě to, co vidíte červeně, jsou takové stěžejní funkcionality nebo vlastnosti, které do toho softwaru byly postupně dávány. Samozřejmě s tím, jak se vyvíjí ty jednotlivé infrastrukturní platformy, jako je vSphere, jako je Microsoft Hyper-V, tak na to ten Veeam reaguje a je schopen využívat těch vlastností, které oni samozřejmě taky v sobě potom nesou s těmi novými verzemi a tím se i vylepšuje fungování třeba toho zálohování, konkrétně tady u Veeamu. Zmínil bych třeba podporu change block trackingu, to znamená změněných bloků, že se pouze vlastně odzálohovávají nebo replikují pouze ty změněné bloky, což hodně ulehčuje a urychluje ten proces vlastně toho zálohování nebo té replikace. Hodně přelomová byla potom verze 5. Verze 5 vlastně přinesla tu technologii vPower, možnost obnovit ten virtuál ze zálohy, z toho souboru zálohy, možnost ověření obnovitelnosti zálohy a obnova těch jednotlivých položek aplikací. A teďka další vlastně netou stěžejní nebo stěžejní verzí je verze 7. Jo? Ne, že by ve verzi 6 nebo 6.5 nebyla vylepšení, ale ty stěžejní byly vlastně jakoby ve verzi 5 a teď ve verzi 7. Jinak tady můžete vidět, že ve verzi 6.1 to není úplně jako o funkcionalitě, ale Veeam uvolnil nástroj VeeamZip. VeeamZip je v podstatě to samé jako Veeam Backup and Replication, je to prostě nástroj na zálohování, který ale je k dispozici zdarma a který je omezen na to, že vám umožňuje dělat pouze plné zálohy, takže nemůžete dělat rozdílové nebo inkrementální zálohy. Můžete dělat pouze celou zálohu a nemůžete to automatizovat. To znamená, nemůžete si tam jako nastavit časování těch úloh, aby se to provádělo, kdy chcete. Ale pokud třeba potřebujete přenést někde nějaký virtuální stroj, tak vlastně tím Veeamem si ho můžete zazálohovat, deduplikovat, zkomprimovat a následně přenést. Jo, takže pro nějaké základní použití je to velmi užitečný nástroj a pro ty z vás, kteří třeba tu licenci ještě nemají, tak ho mohou využít aspoň omezeným způsobem. Co se týká Cloud Edition, tak o tom budeme hovořit později, takže to vám ještě k tomu řeknu další informace. Tak nyní už těm samotným novým funkcím, které verze 7 přináší. Velmi zajímavá funkcionalita, která tady určitě chyběla, tak to je vlastně záložní kopie záloh. Záložní kopie záloh je vlastnost, která umožňuje přímo ve Veeamu, v konzoli Veeamu, nastavit možnost
odkopírování záloh na jinou lokalitu. To znamená, jakmile vy provedete zálohování, může se vám spustit úloha, která odkopíruje v podstatě ty zálohy na jinou lokalitu. To díky tomu vlastně zase můžete zautomatizovat část jakoby práce, kterou jste třeba předtím museli dělat jinak, kterou jste museli nějakým způsobem skriptovat, tak teďka ve verzi 7 už si to nastavíte a máte přehled. Samozřejmě jde to do nějakého reportingu, takže jste schopni potom vyčítat informace, jestli se to provedlo, jo, jak dlouho to trvalo. Jo, tím pádem můžete pak zjišťovat třeba, jo, jestli nepotřebujete nějakou lepší linku, aby to bylo rychleji provedené a podobně. Jo, takže velmi zajímavá, důležitá funkcionalita, která je dostupná ve všech edicích aktuální. To, co ale Vim považuje za klíčovou vlastnost verze 7, je zabudovaná WAN akcelerace. V podstatě se jedná o funkcionalitu, která zefektivňuje to odesílání těch záložních kopií těch záloh. To znamená, že vy díky této funkcionalitě můžete efektivněji přenášet i na pomalých internetových linkách, nebo pomalejších, nebo nekvalitní, můžete přenášet efektivněji vlastně ty soubory do jiné lokality a zlepšuje to, dá se říct, jako disaster recovery plán i celé té vaší infrastruktury. Jedná se o to, že vlastně ten problém s tím přenášením těch záloh obecně je ten, že jako dělat to nějak manuálně je poměrně komplikované, takže by to mohla vyřešit už jenom ta záložní kopie. Nicméně ty internetové linky přece jenom u většiny podniků nejsou takové, aby to dovolovalo posílat ta data tak, jako se to může dít na interní síti. Tím pádem bylo potřeba třeba používat nějaké WAN akcelerátory, které ale samozřejmě fungují nejefektivněji, pokud jsou takzvaně application aware, to znamená rozumí tomu těm datům, která přenášejí. Což ne vždy bylo stejně efektivní, nicméně teďka ta zabudovaná WAN akcelerace je postavena tak, že je vyvinuta přímo Vimem pro Vim. Není to žádná koupená akvizovaná technologie, ale je to přímo vyvinutá technologie pro Vim, takže oni to napsali přesně podle těch dat, která potřebují přenášet a tím pádem Vim říká, že je schopen dosáhnout až 50x rychlejšího přenosu dat při použití této WAN akcelerace. Tak byla tady nějaká žádost o to, aby jsme šli o slide zpět. Ten vám tady samozřejmě můžu takhle narychlo pustit, ale tu prezentaci budete mít později k dispozici, takže já vám samozřejmě ji potom pošlu. Teďka se nemůžeme úplně vracet pro jednotlivé požadavky, ale tu prezentaci potom budete mít dál dispozici. Takže WAN akcelerace. Je to věc, kterou Vim teďka hodně propaguje, je dostupná jenom v Enterprise Plus edici, jak se dozvíte později. Tady ještě nějaký popis toho, co to vlastně ta WAN akcelerace je, ale to je obecný princip toho, že ta WAN akcelerace umožňuje na pomalých a ne vysokolatenčních a třeba nekvalitních linkách, kde je nějaká určitá třeba i ztrátovost, zoptimalizovat ten přenos těch dat tak, aby byl co nejefektivnější a data byla co nejrychleji přenesena. Jak to funguje? Jednoduchá věc. V podstatě tady máte vlevo nějaký produkční prostředí, kde máte tu svoji virtuální infrastrukturu, provedete zálohu na primární úložiště, na nějaký storage, kde ukládáte zálohy a následně pomocí té funkcionality záložní kopie záloh provedete kopii na nějakou vzdálenou lokalitu a při tomhle můžete využít tu WAN akceleraci, která vám to vlastně celé až 50x zrychlí.
samozřejmě nedokážu posoudit, za jakých podmínek můžete dosáhnout až takového zrychlení. Nedovedu si moc představit, že by mi to z 1 megabitové linky udělalo 50 megabitovou linku, ale pravděpodobně je to dáno tím, že ten tým spolu komunikuje na obou stranách a přenáší jenom ta data, která jsou potřeba a podobně. Jo. To znamená, že tam je spíš jde o tu efektivitu, ne o to, že by stejný objem dat byl přenesen rychle, jako rychleji než obecně. Tak, druhou klíčovou vlastnost, tak jak uvádí, zase opět vím, to znamená první klíčovou vlastností je pro něj WAN akcelerace, co se týká jakoby té verze 7. Druhá je tady ta záloha ze snapshotu diskového pole. V podstatě tomu byly dvě poznámky. Prozatím tato funkcionalita, ty snapshoty z diskového pole, pouze pro VMware. Druhá věc pouze pro HP. Jo, vidím, pracuje s nějakou koalicí, aliancí s HP, a proto je to jenom pro vyjmenovaná disková pole, tak jak vidíte vlastně tady. Každopádně pracuje, vím, na tom, aby to rozšířil tu podporu i pro další vendory. O co tady jde? Jedná se v podstatě o to, že vím vlastně přes nějaké API toho diskového pole, komunikuje přímo s diskovým polem a provádí de facto zálohu těch snapshotů, to znamená provede snapshot na diskovém poli a ten snapshot potom zálohuje. To znamená, že to nemá vliv na tu infrastrukturu, nezapojuje se do toho infrastruktura jako taková, ale je to čistě jenom na tom diskovém poli. Takže je to o výkonu toho diskového pole a to, jak s tím to diskové pole pracuje, což znamená, je to v podstatě jaký offload toho provozu mimo tu infrastrukturu, tím se jí hodně odlehčí a můžete mnohem častěji vlastně tu zálohu dělat díky tomu, že ty snapshoty máte na tom diskovém poli a neřeší to nějaká aplikační vrstva, která je na tím. Tady tyhle ta funkcionalita si myslím, že je zejména určená pro nějaká velká prostředí, protože věřím tomu, že i menší prostředí by to zvládlo ty zálohy dělat častěji, že tam třeba není takové zatížení, ale pokud těch serverů máte několik třeba desítek, tak samozřejmě každé a běží vám na vysoký výkon, tak samozřejmě každé zrychlení je tady lepší. Tato funkcionalita opět jenom v Enterprise Plus edici. No a teďka už tady máme seznam nějakých 7 vlastností, které nejsou považovány za klíčové, ale které jsou považovány za velmi zajímavé. Já třeba osobně si myslím, že klíčová podpora je tady ta nativní podpora pásek a páskových zařízení. Řekl bych možná i víc než ty snapshoty třeba z diskového pole. Tam on akcelerace poměrně zajímavá, ale tam zase bohužel jenom v té nejvyšší edici, nebo bohužel s ohledem na cenu. Nicméně tady se pobavíme o těchto 7 vlastnostech, které přibyly vlastně teďka ve verzi 7 do produktu Vimbicat ML Application. Je to vylepšené zálohování a obnova pro vCloud Director. Nevím, kolik z vás tady vCloud Director používá, je to poměrně velký nástroj vlastně pro budování cloudu, a to ať veřejných, tak privátních. Nicméně nově v té verzi 7 umí vlastně vím s tím vCloud Directorem si lépe povídat a umí zálohovat metadata atributy vApps. VApp je kontejner, který umožňuje pod sebe združit virtuální systémy, které spolu nějakým způsobem souvisí. To znamená, pokud máte třeba více vrstvou aplikaci, tak ji můžete dát do vApp. V tom vApp potom můžete definovat nějaké priority spouštění těch jednotlivých systémů, tak aby ta aplikace správně naběhla, a další parametry, které nedokážu teďka popsat. Nicméně tyhle ty informace všechny právě umí ta verze 7 už zálohovat. Tím pádem, když potom potřebujete obnovu, tak můžete obnovit celou tu vApp, nejenom vlastně ty samotné virtuály v ní. Tím pádem můžete s tou vApp potom pracovat jako s jednou entitou díky tomu, že tam vlastně jsou ta metadata, atributy uložené.
No, navíc je tam potom rozšířené monitorování a reporting to, jakoby v tom, pro ten vCloud Director, ale to musíte mít produkt VeeamOne, což je monitorovací nástroj, který je součástí, buď je, se prodává samostatně od Veeamu, nebo je součástí Backup Management Suite, anebo Backup Essentials, ještě o něm dneska se zmíním. Nativní podpora pásek. Domnívám se, že ta nativní podpora pásek je skutečně přelomovou funkcí, protože byla hodně poptávaná, Veeam se tomu hodně bránil, nakonec to udělal. Tady sami vidíte, že do vydání verze 7 byla podpora kopírování záloh na pásky pouze pomocí nástrojů třetích stran, co jsme i my často dělali u zákazníků, že jsme v podstatě prováděli zálohování disk to disk a potom pomocí skriptů jsme volali zálohovací nástroj, který uměl jenom odlívat na pásky. To znamená, nepotřebovali jsme nic jiného, jenom nějaký nástroj, který bude umět to z disku dostat na pásku. Nicméně teďka už je to zabudováno, takže se zase jakoby zjednodušuje ta funkce. Pokud ty pásky chcete používat, chcete dělat disk to disku tape, tak můžete vlastně díky můžete to díky této funkcionalitě dělat a je to přímočará věc, nemusíte k tomu řešit žádný další software, starat se o něj, řešit jeho nastavování a podobně. Důležité je to, že ta podpora nativní je v podstatě pro, jak pro páskové knihovny, pro virtuální páskové knihovny, tak pro samostatné pásky a je to součástí Veeamu, takže nic navíc není potřeba tomu řešit. Podle mě jako za tohleto provím palec nahoru. Veeam Explorer pro Microsoft SharePoint, takže už jsem tady vlastně mluvil o tom, že ta obnova jednotlivých položek aplikací ve verzi 7 nově i pro SharePoint, ten Veeam Explorer je v podstatě nástroj, je to aplikace, která se dokáže napojit na tu zálohu, jo, na ten daný systém, v kterém ten SharePoint běžel a dokáže z něho číst ta data toho SharePointu a můžete to z toho i obnovovat. Jo, tam ten Explorer se může použít buď pro procházení, anebo podle toho, jakou máte edici, protože ne ve všech edicích je vlastně jakoby ta možnost podpory, jakoby obnovy pro SharePoint podporovaná z důvodu licenčního. Každopádně můžete to procházet minimálně a podívat se na tu strukturu, pak byste si to ale třeba ve standardce museli obnovit celé a nějak to tam najít, jo, takže alespoň procházení. Mám tady nějaké dotazy týkající se, jestli to podporuje SharePoint, viděl jsem tady SharePoint 2003, tak SharePoint 2003 to netuším, jestli to podporuje, ale domnívám se, že spíš ne. Protože to je 10 let zpátky, tak tam si myslím, že to asi nebude, ale co se týká potom toho SharePointu 2013, tak tam si myslím, tam si nejsem si 100% jist. Vím, že je podporovaný Exchange 2013, ale jestli je podporovaný SharePoint 2013, nedokážu říct, ale určitě to bude. Já poprosím kolegu tady, aby mi to našel, aby mi to když tak řekl. Jo, takže za chvilku vám dáme vědět, mě tady kolega najde a řekne vám to. Tak a jedeme dál. Samoobslužná obnova virtuálních strojů anebo souboru uživatele je v podstatě nějaký způsob delegování možnosti obnovy pro uživatele. Bude to vycházet z nějakých možností jakoby Active Directory, delegování práv, případně interní databáze potom Veeamu, tuto tu funkcionalitu jsem ještě neviděl v běhu, takže nedokážu popsat úplně přesně. Nicméně můžete na určité uživatele delegovat možnost toho, aby dokázali obnovovat soubory na původní vlastně umístění a případně, aby mohli obnovit celé virtuální stroje, což zase zjednodušuje případnou administrativu, že můžete rozdělit potom, kdo k čemu může, takže pokud máte správce nějakých virtuálních strojů nebo aplikací, může si s tím potom pracovat sám. Je to v podstatě odlehčení i nějakému operátorovi zálohování nebo IT oddělení. Velmi pěkná, zajímavá nová novinka je
vlastně vylepšený, není to úplně nová věc, ale je to vylepšený vSphere Web Client plugin. To znamená, je to, pokud víte, tak od verze 5.1 je preferovaným rozhraním pro správu VMware vSphere je webový klient. To znamená, že vím, tak jak vždycky, tak jde s dobou a je v tomhle tom inovativní, takže nedodává plugin do starého klienta, co znáte, aplikace tlusťoch, .NET aplikace, ale do webové aplikace vlastně VMware vSphere Web Client. Tenhle ten plugin vám umožňuje vlastně přehledně zobrazovat status zálohovacích úloh, což uměl vlastně předtím, to byla jediná funkce, takže uměl zobrazovat status. Nicméně můžete teďka sledovat zálohy přímo vlastně z vSphere, vidíte, jaký zálohy byly provedeny, vidíte tam stavy nějaké a zároveň ten plugin identifikuje i nechráněné virtuální stroje té infrastruktury, což si myslím, že je hodně zajímavá funkcionalita a samozřejmě je to zase pro vás nějaké zjednodušení, že když nastavujete ty jednotlivé zálohovací úlohy, tak si vybíráte stroje, buď chcete všechny stroje, nebo si vybíráte stroje, které chcete. Tady je výhoda toho, že pokud si dáte stroje, ale zapomněli byste před zálohování, tak ten vlastně plugin vás na to upozorní. Stejnou funkcionalitu má i to řešení VimOne, o kterém jsem vám říkal, ten monitorovací systém. Jo, takže každopádně tady máte. Věřím tomu, že ten plugin se bude dál vyvíjet a vzhledem k tomu, že je k dispozici nově i RESTful API vlastně pro Beam, tak že bude se i ta funkcionalita vyvíjet a bude to mnohem snažší samozřejmě, protože budu moct komunikovat přes to API, které tam nyní od verze 7 je k dispozici. Virtual Lab podpora pro Hyper-V. To je jedna z funkcionalit, o které jsem mluvil, že ne vždy se všechno dostane do Hyper-V stejně jako pro podporu VMware, takže to je vlastně ten Virtual Lab je ten on-demand sandbox, jak jsem o něm mluvil, je nyní podporován i pro Hyper-V. Je to ta funkce, o které jsme se bavili, že vám vlastně že využívána pro ověření obnovitelnosti těch záloh, díky ní se provádí i ta UR, to znamená ta univerzální obnova položek aplikací a samozřejmě můžete to použít pro testování a podobně. Takže nyní pro ty z vás, kteří používají Hyper-V, tak můžete i toto využít ve VMu. Tak Virtual Lab pro repliky, tak Virtual Lab pro repliky je v podstatě to samé, nebo je to analogické k virtuálnímu labu pro zálohy. Replika totiž funguje maličko jinak než soubor zálohy. Replika, vlastně repliku přenášíte z jednoho nějakého systému nebo z několika serverů na jiný systém, kde vlastně není zabalena, nevypadá jako ten zálohovací soubor, pracuje se s ním trošku jinak. A nyní můžete vlastně už i na té vaší jakoby disaster recovery lokalitě, na té jiné lokalitě, můžete s těmi replikami, které tam máte, pracovat podobně, jako byste to měli ze záložních souborů. To znamená, vy tam můžete provádět třeba testování na těch replikách, to, co potřebujete, můžete si to provádět mimo produkční prostředí. To je to zase nějaké zjednodušení práce s tím, jednodušší práce, možnost testování těch replik. No, takže to je důležitá věc. A tohle je zatím teda dostupné pouze pro VMware. Jo, tady ta funkcionalita taky té verzi 7 ještě není pro Hyper-V. Očekávám, že v příští verzi nějaký 7.1 nebo 7.5 tyhle ty funkce budou prostě dostupné i pro Hyper-V. Myslím si, že to bude souviset možná i teďka, jako vlastně na podzim má vyjít Hyper-V 3, nějaký R1 nebo R2, něco takového, že jo, nějaká aktualizace, takže možný, že to třeba souvisí i s tímhletím, takže se to tam potom objeví. No, když to shrneme, takže nejklíčovější vlastnost je asi zabudovaná WAN akcelerace a následuje jí záloha ze snapshotu diskového pole. Pak tu máme vylepšené zálohování obnova pro vCloud Director, nativní podporu pásek, Virtual Lab on-demand sandbox pro repliky, vylepšení vSphere Web Client plugin, Veeam Explorer pro Microsoft SharePoint, samoobslužná obnova virtuálních strojů a souborů uživateli a Virtual Lab pro Hyper-V. To jsou samozřejmě vylepšení nebo nové funkce, které jsou, ale
Vím udává, že v té nové verzi je 50 plus nějakých vylepšení. Samozřejmě s každou novou verzí, s každou aktualizací přichází i vylepšení toho samotného jádra toho systému, to znamená to, co mají k dispozici všichni, to, jak pracuje to s těmi zálohami, jak to pracuje s těmi infrastrukturními platformami. To všechno se vždycky s každou verzí v podstatě vylepšuje, tím pádem každý dostává jakoby nějakou jakoby novou věc, pořád se ten produkt vyvíjí. Jaké máme dostupné edice a jak se vlastně ten produkt jako takový licencuje? Takže edice jsou nově dostupné tři. Do té doby, než byla vydána verze 7, byly edice Standard Enterprise. Od verze 7 už je dostupná i edice Enterprise Plus. Je to kvůli tomu, aby se samozřejmě diverzifikovaly ty funkce a proto, aby některé funkce byly dostupné jen v té nejvyšší kategorii za samozřejmě i tu nejvyšší cenu, která je. S tím, že i pro mě bylo překvapení, že skutečně cenový rozdíl mezi Enterprise a Enterprise Plus edicí je značený, jak uvidíte na dalších slidech. Nicméně, když se dostanu k tomu produktu, tak ten Veeam Backup and Replication můžete zakoupit buď samostatně, jako samostatný produkt v těchto těch edicích, nebo ho můžete zakoupit v balíčcích. A ty balíčky jsou dva. Je to Veeam Backup Management Suite, který obsahuje jak ten Backup and Replication v edicích analogicky, a plus obsahuje ten Veeam One, to znamená, že to je zvýhodněný balíček, který se kupuje po jednom procesoru, to si řekneme u licencování, jak se licencuje, se kupuje a můžete neomezeně si jich koupit, to vlastně zvýhodnění, že to koupíte Veeam One a Veeam Backup and Replication dohromady. Potom možností, zejména pro menší nasazení, velmi výhodnou, se zvýhodněním téměř 70% oproti standardním cenám, je Veeam Backup Essentials, který je taktéž v edicích Standard Enterprise a dokonce i Enterprise Plus, což původně nemělo být, to znamená, vím to na žádost zákazníků, nakonec udělal i tuto edici. Tak ten Veeam Backup Essentials obsahuje taktéž Veeam Backup and Replication a Veeam One, ale je tam omezení pouze na 6 procesorů na jednu organizaci. To znamená, že vy si nemůžete koupit víc než 6 CPU licencí v tomhletom Veeam Backup Essentials, ale zase jsou za extrémně výhodnou cenu. No a poslední edici je Veeam Backup and Replication Cloud Edition, který se liší od standardního Backup and Replication ve dvou věcech. Kromě toho, že můžete ty zálohy, které uděláte, to znamená disk-to-disk záloha, tak jako to dělá standardně Veeam, tak můžete následně odeslat do několika, nevím, možná 10, 20 cloudových úložišť, která jsou tam předdefinována. Nastavit si úlohy tak, aby prostě po skončení zálohování se vám to odesílalo. Třeba nejznámější pro mě je Amazon S3, storage služba, takže aby se vám to tady do té služby odesílalo a ono to vlastně putuje do toho cloudu. Umí to šifrovat, jo, to je důležitá věc, že vlastně ta záloha vám tam jde šifrovaně do toho cloudu, do toho cloudového úložiště. Druhý rozdíl, který tam je, je v licencování. Tady si nekupujete licenci jakoby stálou a k tomu maintenance, ještě k tomu řeknu víc v dalším slajdu, ale kupujete si pouze předplatné na rok, na dva, na tři. Z mého pohledu je to ta cenová politika u tohleté Cloud Edition není úplně ideální. Vychází to poměrně draho, si myslím. Jo, to znamená, není to úplně, přijde mi to dost drahé, jako zbytečně. Jo, tím, že ještě je to jakoby předplatné, to znamená ve chvíli, kdy vám to předplatné skončí, už to nemůžete používat, ten produkt. Jo, už vám vlastně to skončí, takže musíte to platit. Když to u standardní licence si kupujete licenci, pak si můžete platit maintenance a poplatek a máte vlastně nárok na aktualizace, když to neplatíte, máte pořád tu verzi, můžete ji používat, dokud vám v podstatě jako, dokud to půjde. No, takže každopádně pro někoho, kdo by chtěl využít vlastně tu automatizaci zase, protože můžete si to naskriptovat, můžete to udělat tak, že uděláte zálohu a pak si ji přenášíte do nějakého úložiště pomocí jiného nástroje třeba, nebo si to sami můžete napsat na to aplikaci, ale je tam vlastně jakoby zase to, že se vám to zesložitě, je to podobně třeba jako s těma páskama, jo, které nebyly předtím podporovány, taky to šlo udělat, ale bylo to složitější. Tak taková edice taky nablíží testu. To znamená, pro někoho z vás to může být cesta, ale nevím, proč to takhle vím udělal osobně.
Tak mám tady odpověď, ještě než půjdeme dál, tak tady mám odpověď na ten dotaz týkající se SharePointu. Takže SharePoint 2010 má plnou podporu a SharePoint 2013 zatím jenom jakoby prohlížení a vyhledávání. Jo, takže ta 2013 se tam ta podpora bude asi v prvním updateu, který bude. Jo, později. Tak, pak tady mám nějaké dotazy ještě týkající se Essentials balíků. Tak otázka zní, jestli Essentials je licencován maximálně 6 CPU, znamená 6 fyzických serverů po jednom CPU, nebo maximálně 3 servery, jako je to u VMware Essentials, tak to odpovím. U VMware Essentials tam je omezení právě na to, že to je maximálně 3 fyzické servery po maximálně 2 procesorech. To znamená, nemůžete překročit víc než 3 krabice, můžete mít prostě jenom 3 krabice, ať už tam máte 1 nebo 2 procesory. U toho VMware Essentials to není, tohleto omezení. Tam je to, tam to funguje tak, že můžete mít klidně 6 strojů a každý s jedním procesorem. Jde o to, že tady se předpokládá spíš, že kdo má, jakože to budete používat pro jakoby vSphere Essentials, tím pádem, že to bude vlastně napasované na to a tím pádem vás omezuje to, co dokáže ten vSphere Essentials licenční. Druhý dotaz je tady, jestli je možný přechod z Management Suite na Pickup Essentials v rámci roční podpory, tak jako jestli už máte VMBackup Management Suite, tak dolů na VMBackup Essentials už nemůžete jít. A dokonce tady platí i takové pravidlo, že zákazníci, kteří mají už nějakou plnohodnotnou licenci, třeba Backup and Replication, nebo i Management Suite, to je jedno, tak už si nemůžou koupit Essentials ani třeba na nějakou pobočku. Jo, prostě už to nejde. Je to nějaké pravidlo, které víme od dubna a nejde to udělat. To znamená, pokud jste si třeba v minulosti koupili jeden procesor jako třeba na testování, že jste si řekli, jeden procesor si koupím, jenom budu to testovat a chtěli byste týkat ten Backup Essentials, tak to nejde. Tak vracím se zpátky, doufám, že jsem zodpověděl vaše dotazy, můžete klást další, pokusím se, věřím, že jsou to zajímavé dotazy i pro ostatní, proto to tady reprodukuji během té prezentace. Další, vlastně, co tady vidíte, tak je, že máte možnost výběru. Máte 3 edice, v podstatě pokud potřebujete jenom základní funkcionalitu pro spoustu zákazníků, je to splně dostačující, 2 v jednom, zálohování a replikace, tak stačí standardka, pokud chcete využívat možností automatizované obnovy nebo ověření obnovitelnosti záloh, pokud chcete obnovovat jednotlivé položky aplikací, pokud chcete mít virtuál k dispozici a pokud chcete další funkce, které tady vidíte, tak musíte už jít do Enterprise, případně ty 2 funkce, které jsou jenom Enterprise Plus, jak už jsem říkal, zabudovaná WAN akcelerace a zálohy ze snapshotů diskového pole. Tak nyní už se dostáváme k licencování a k cenám. Takže co se týká toho licencování prvně, takže licencuje se per socket. To znamená, že vlastně musíte zalicencovat každý obsazený socket v serveru, na kterém běží virtuální stroje, které chcete chránit, zálohovat nebo replikovat. V případě replikace nemusíte licencovat stroj, na který replikujete. Jo? V případě, že byste ale na tom stroji, na který replikujete, už něco zálohovali z něho, nebo z něho křížem třeba replikovali něco zase zpátky, tak už ho musíte zálohovat taky. To znamená, tím se z něho stává takzvaný replication source nebo backup source. A to už je potřeba, to je potřeba licencovat. Pokud je to replication target, takzvaně není potřeba to licencovat. Velmi dobrou zprávou pro ty z vás, kteří mají víc než 6 jader na procesorech, je to, že Veeam už toto nerozlišuje. To je taky novinkou od začátku července v podstatě, protože do té doby byla potřeba rozlišovat týry, jednotlivé týry pro vlastně zakoupení té licence. To znamená, že jste měli standard edici týr A, týr B, týr C.
ale nyní už je jenom jeden týr a ceny zůstaly takové, jako byly v týru A. Ten rozdíl v cenách tam byl poměrně značný. Takže to je výhoda pro ty z vás, kteří si koupili třeba už v týru B ty licence, tak je tady výhoda to, že potom ten maintenance, který se platí, se vypočítává vlastně z té ceny základní licence, takže jim taky ušetříte, protože když existovaly týry, tak se to vypočítávalo z ceny základní licence v týru B, nyní to bude v týru A. Když už jsem u toho maintenance, tak vlastně v ceně té základní licence máte i roční maintenance, ten vás opravňuje k tomu aktualizovat, upgradeovat na aktuální verzi, která je k dispozici a máte možnost přístupu k technické podpoře v případě, že řešíte nějaké problémy. Další roky je potřeba dokupovat, pokud o to máte zájem. Je to tak, že vlastně cena toho maintenance ročního je 20% ceny základní licence. Jo? To znamená, že vy vlastně, kdybyste se jakoby zastavili v čase, tak po 5 letech si ten produkt v podstatě kupujete znova, jakoby celou tu licenci se dá říct. Jenomže během těch 5 let dochází samozřejmě k aktualizaci, dochází k aktualizaci jak té platformy, tak dochází k aktualizaci operačních systémů. Tím pádem vy taky potřebujete mít ten zálohovací software aktuální. Proto je vhodné to dělat. Vy můžete zpětně si tu podporu dokoupit, jo, pokud třeba to neděláte a rozhodnete se najednou, prostě to potřebujete, můžete si to dokoupit zpětně. Ta platnost je ale vždycky od konce toho, kdy vám skončila, když je to třeba 3 roky, takže vlastně jste 3 roky si to neaktualizovali, ale musíte to dokoupit zpětně a ještě se zaplatí nějaký poplatek speciální. Takže my obecně doporučujeme vzhledem k tomu, že se to nechá zahrnout do provozních nákladů, tak je dobré to tam mít a tady tuhle tu věci aktualizovat. Co se týká ještě toho licencování, tak tam potom, jak jsem říkal, per socket, anebo jsou tam speciální balíčky, že třeba můžete kupovat ten Veeam One a Veeam Backup Replication v tom Essentialu, anebo to můžete nakupovat v tom Management Suite jako balíček, ale vždycky se to odvíjí, jakoby je to o socketech, vždycky je to o socketech, jo? Třeba v tom balíčku je to po dvou, jo? Že třeba Veeam Backup Essential se nakupuje po dvou socketech, ale pořád tam pracujete s tou jednotkou, ten socket, obsazený socket, který chrání, na kterém běží virtuální stroje, které chcete chránit. No co se týká cen, tak tohle to jsou základní ceny bez slev, takzvané doporučené koncové ceny pro jednotlivé edice na jeden procesor, na jeden socket obsazený. Pro veřejnou správu je z těchto cen sleva 15%, pro školská zařízení je sleva 40%. Pak samozřejmě v případě, že máte větší objem, tak se nechají z toho dělat projektové ceny a podobně, ale to už je o individuální nabídce. Byl tady dotaz na cenu Veeam Backup Essentials. Omlouvám se, tuhle tu informaci tady u sebe zrovna nemám, ale rád vám tu nabídku dám později, když mi napíšete, nebo až budeme vyhodnocovat ta data z toho webináře, tak bychom to stáli tu informaci a rád vám napíšu, ale stačí napsat na kontakt, který bude na konci uveden a rád se s vámi spojím a tu nabídku vám na to udělám. Tak, blížíme se pomalu ke konci, máme za sebou hodinku, takže maličko přetáhneme, myslím, že to nebude víc než 5-7 minut, takže vydržte a nebo se potom nakonec můžete podívat ze záznamu. Co se týká dostupných zdrojů informací, tak doporučuji produktovou stránku na našem webu, aktualizovaná aktuální pro verzi 7. To je výrobce, který je v češtině. Velká výhoda u Veeamu je to, že vlastně lokalizuje ty svoje materiály právě pro český trh, to znamená, že jsou dostupné v češtině. Tady bych tomu řekl, že vlastně k té verzi 7 jsou důležité zejména pro ty z vás, kteří už Veeam nějakou verzi máte tu předchozí, tak je lístnout, přečíst si vlastně o těch změnách, o tom, jak se upgradeuje a podobně. Můžete se podívat do často kladených otázek na fóru Veeamu přímo, mu řešíte nějaký problém. A velmi důležitý je pro vás licensing portál, což je vlastně místo, kde vy vidíte ty své licence, které jste si objednali. Jak s tímhle portálem, jak se na něj přistoupíte, jak ty licence tam stáhnete,
jak se tam zaregistrujete, to všechno najdete v návodu, který jsme pro vás připravili na našem blogu. Je to zpráva licenčních klíčů na licenčním portále na tomto URL, případně si naskenujte QR kód a tam vlastně budete mít ty informace, jak pracovat. Spousta těch informací u toho výjmu je v češtině, to forum třeba je ale veden v angličtině, knowledge base je taky v angličtině, release notes si myslím, že jsou česky, potom produktové informace jsou česky. Najdete všechno na stránkách výjmu, případně u nás, my máme trošku jinou strukturu té stránky produktové, než má výjmu, takže uvidíte, co vám bude vyhovovat, ty informace jsou v podstatě na obou místech stejné, my to udržujeme aktuální. No a co vám můžeme nabídnout za služby v oblasti VIM produktů? Jak už jsem říkal, dáváme komplexní projekty na klíč, takže od prvopočáteční konzultace přes analýzu, nabídku, dodávku, implementaci až po kompletní správu nebo pomoc s tou správou celého řešení, pokud o to budete mít zájem. Stačí poptat. Standardně děláme samozřejmě dodávku licencí na základě vašich poptávek a nabídky, kterou vám uděláme, ale můžeme vám zpracovat komplexní vlastně projekt i s veškerým pilotním projektem, s otestováním a podobně můžeme pomoct. Tak a teďka promo akce, které jsou zaměřeny primárně na produkty VIM. Pro ty z vás, kteří ještě nemají vlastně VIM vůbec a máte Hyper-V, tak je aktuálně 5% sleva, to znamená z těch doporučených cen je 5% sleva, plus ještě dostanete od nás nějakou slevu, pokud dáte poptávku u nás. Máte také nyní možnost obnovit si maintenance na VBCAP Essentials a to až do konce roku. V podstatě můžete, když si prodloužíte o rok, tak dostanete, myslím, čtvrt roku zdarma, když prodloužíte o dva roky, tak máte až půl roku zdarma a navíc se teďka pro ty, kterým propadl ten maintenance, a tam je ochranná lhůta u výjimu 90 dnů, tak i těm, kteří už jsou přes těch 90 dnů, tak máte možnost vlastně se vyhnout tomu poplatku, když si tu obnovu uděláte nyní. Podrobnosti najdete vlastně v těch našich promo akcích. Na co bych vás chtěl speciálně upozornit, kdo uvažujete o nákupu diskového pole, tak běží hodně zajímavá promo akce na ceny, výhodné ceny modelů Dell Ecologic. A to najdete také na té naší stránce s promo akcemi. V podstatě dostanete pole střední třídy, což Dell Ecologic je, tak dostanete v podstatě za cenu nějakého entry level základního diskového pole. Pokud někdo z vás neví, co je Dell Ecologic, rád se s vámi o tom pobavím, je to velmi zajímavá technologie diskových polí, ale věřím, že už jste o tom většina z vás slyšeli. Budeme na to taky dělat v budoucnosti prezentaci, takže pokud budete mít zájem, ty informace tak se k vám dostanou. Je tady taková možnost pro vás vyhrát vstupenku na VMworld konferenci VMwareu, která se koná v Barceloně v polovině října. V podstatě za vyplnění asi 5-položkového formuláře na webu VIMu můžete získat, vyhrát v podstatě tu stupenku. Je to akce, kterou nám poslal VIM, že to je pro zákazníky. Vy dostanete triál klíč sedmice, mělo by to být i pro stávající zákazníky, takže pokud máte chvilku, můžete to zkusit a zařadit se do slusování. Jak víte, dostali jste to v podstatě i v těch pozvánkách, tak v rámci vaší účasti na těchto webinářích potom jednoho z vás vylosujeme, takže kromě toho, že se s námi můžete vzdělávat a dozvídat se nové informace, tak můžete vyhrát i zajímavý nástroj, který můžete používat jak v práci, tak pro zábavu. No, potom jsem vám slíbil něco navíc, takže informace, která se týká určitě všech z vás, je, že končí podpora Windows XP příští rok v dubnu. Od toho data už nebudou vydávány Microsoftem oficiálně bezpečnostní záplaty, což zavdává předpokladu, že bude ten systém zneužíván. Dovolil bych si tvrdit, že už existují i díry, které v tom systému jsou, které nejsou zaplatované, ale ti dobráci, kteří o tom vědí, čekají, až skončí podpora a potom se na to masivně vrhnou, takže je vhodné asi řešit ten přechod ve firmách, určitě tam není o čem přemýšlet. Pokud byste chtěli pomoct ať už technickou nebo obchodní s tím přechodem na Windows 7 nebo Windows 8, určitě se na mě obraťte, rádi vám pomůžeme, jak s případnou možností
podstatě přechodu třeba na terminálové služby, remote desktop services, případně můžeme řešit i virtualizaci desktopů, která tady v tomhletom přechodu vlastně tím operačním systémům hodně pomáhá. Nemusíte potom řešit nákup nového hardwareu, když přecházíte mezi těmi systémy. Jo, takže to je taková informace pro vás. Co bych vám rád ještě doporučil ze zdroje informací, tak to je newsletter, ke kterému se můžete zaregistrovat u nás na stránkách na uvedené URL adrese. Ta registrace je jednoduchá, stačí e-mail a vybrat si tematický okruh, který vás zajímá, třeba jenom webináře. My vám budeme posílat jenom věci, které se týkají tady těchto témat. A můžete si to téma kdykoliv změnit, můžete se kdykoliv z toho newsletteru odhlásit. Není to nic, co by bylo permanentní, takže nemusíte se bát, že bychom vás potom nadále bombardovali e-maily, ale mě ty tematické okruhy tam máme schválně, aby jsme byli schopni vás oslovit s konkrétní nabídkou. Pokud byste ty informace chtěli odebírat, ale nechcete dostávat e-maily, protože už jich takhle máte hodně, tak pro vás máme připraveny RSS kanály, kde můžete vlastně pasivně přijímat ty informace, které pro vás publikujeme formou čtení vlastně těch zpráv třeba v mobilu. Já doporučuji čtečku feedly.com, což je velmi zajímavý a moderní nástupce Google Readeru. Není to od Google, je to jiná společnost, která využila toho, že Google Reader končí. Mně se s tím pracuje velmi pěkně a sám vlastně mám všechny ty naše kanály tam nastavené a sám si čtu zprávy, které tam přidávají kolegové pomocí této čtečky a používám to samozřejmě i na běžné zprávy a podobně. Pokud byste měli zájem, nám by to určitě hodně pomohlo, kdybyste nám vyplněním krátkého dotazníku pomohli vybrat téma webináru, které by vás zajímalo. My na základě toho potom budeme sestavovat ty webináře. Naším cílem je v podstatě vybrat vždycky na každý měsíc v roce nějaké téma, kterému bychom se věnovali v těch jednotlivých webinářích. A hodně by nám pomohlo, když vyplníte ten dotazník. Je to poměrně, já myslím, že na 2 minuty ani ne. Pokud byste o to měli zájem, samozřejmě přispějete tím i sobě, že potom ta témata, která se nám tam sejdou, budeme rádi prezentovat. Máme hodně požadavek na to, aby jsme dělali praktické ukázky, to máme v plánu a budeme to dělat, aby vlastně i nejenom to bylo teoretické povídání, ale aby to byly vlastně i s praktickými ukázkami. Co se týká pozvánky, tak dneska proběhl ráno seminář obecně na vlastnosti výjimů. Dneska my jsme si tady řekli o novinkách ve verzi 7 a tento týden nás čekají ještě 3 webináře a to zítra ráno a odpoledne. Zítra to bude uživatelské zařízení ve firmním prostředí, což je v podstatě koncept Bring Your Own Device. Pokud se o to někdo zajímáte, odpoledne se budeme bavit o firewallech nové generace, budeme konkrétně se věnovat Dell Sonic Wall zařízením a ve čtvrtek potom vám povíme o novém produktu společnosti Dell Vertex. Je to vlastně taková jedna krabice, do které se vejdou až 4 fyzické servery, 4 žiletky a je k tomu integrované diskové pole. Kromě toho, že to je velmi kompaktní zařízení, tak je i za velmi zajímavou cenu. Takže celkově bych řekl, že je zajímavé pro menší nasazení nebo pro nějaká menší prostředí. Jinak veškeré webináře vlastně publikujeme na této URL adrese, kterou si můžete poznamenat, nebo až budete v dispozici prezentaci, tak můžete si ji potom skopírovat. To je ode mě pro dnešek všechno. Tady je na mě kontakt. Můžete nás samozřejmě, pokud chcete přijímat informace třeba i na Twitteru, dáváme tam nějaké zajímavosti, dáváme tam promo akce, dáváme tam i tyto webináře, které se konají. Takže pokud by vás to zajímalo na Facebooku i na Twitteru, jsme můžete to samozřejmě kdykoliv zrušit, takže snažíme se vás teda nebombardovat tolika informacemi. Viděl bych to na 3 až 5 tweetů za týden. Nicméně uvidíte, pokud zájem máte, můžete se přihlásit. Jinak vám děkuju za pozornost. Já pomalu vypnu vlastně ten záznam a budu tady ještě k dispozici pro vaše dotazy, takže budu ty textové dotazy slovně odpovídat a případně, pokud chcete, můžete se se mnou spojit napřímo nebo mi zanechat v e-mailu kontakt a já se s vámi spojím. Takže děkuji za pozornost a nashledanou.